Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u 23. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle si zkusíme už malinko připravit design netheru. Jo, zkusíme si už malinko připravit design netheru toho mýho základního portálu, zkusím si tam nějak nadizajnovat, upravit a uvidím, jak to rychle půjde jinak. Poměrně dost jsem hrál za kameru, jak vidíte, jak jsem trošku množil zvířata. I malinko se mi tam rozšířil výběh už pod ten kopec, to teďka můžu jít vlastně ukázat, čili jsem tu F5 a můžeme se tam jít mrknout. Dobrý. Proč jsem vlastně udělal tady to, že jsem udělal ty zvířata. Tady mám ještě nějaký XPčko. No, vidíte, jak to tady vypadá, je to takhle rozšířený. Teď jsem si trošku přidělal umělýho kopce. Vlastně tady to takhle celá ta plocha je přidaná. Vlastně tady nebylo. No, bylo, ale bylo to jenom dvě kostky vysoký, když jsem to rozkopal. Tak, přemýšlím. Budeme si stavět. Teďku stavět. Tři. Se ještě připravím trošku materiálu teďka, to na chvilku postavím, připravím si trošku materiálu, ještě potřebuju listí. Že do toho designu budu chtít zakombinovat listí, čili ještě budu potřeba hodně listí. Čili, ještě si uděláme. A se vezmu tamhle to listí, tam ostříhám pár stromů. Tak já. A vlastně, že můžu jít ukázat, budu to chtít dělat z kleje, kombinace kleje a listí. Čili. Mrknout. Tak já. Kde máme sebe, kolik toho mám? A mám to rozstavit, to bude můj hlavní stavební materiál. Jo. Čili klidíme cobblestone, ten byl třeba nebudu. Tady je cobblestone, tady je stone. Ale vezmu se aspoň takhle. Kafťák. Taky musím někdy upravit to skladiště. Hrozný. Aha, čili ještě jeden stack. Hop. To mám přesně a třeba jsem se přepočítal. Tohle. A to bude jenom toho základního, to možná dělat zbytečně moc, ale člověk nikdy neví. To lidi, já se ještě udělám nůžky. Já seženu si trošku listí z té tajgy a budu zpátky, tak jo, tak. Musím ještě skočím vyspat. Jinak máme 25. srpna, pondělí a je 11 hodin dopoledne, takže můžu to udělat z toho, kdy tady to video zase vyjde. Říkám, budu rád, když tady to video vyjde do začátku školního roku, a spíš počítám s tím, že ne. Ty to vydáš v září. Já teďka jsem ještě neviděl ani těžbu břízu, vydám dneska, jak jsem těžil břízy. Tak já už se nebudu zdržovat, takže musí to listí a za chvilku jsem tady, tak jo, tak, za chvilku. Hop, dobrý, tak jo lidi, já jsem zpátky. Ne, ti to jsou zvuk. Ne. Ach, zase 60 fps, jak dobrý. Jo, já jsem v pětku tady, ještě jednou, já jsem zpátky, jak vidíte, tak jsem si tady vzal ze skladu už tady ten oranžový klej a říkám, trošku jsem těžil listí. Vlastně v podstatě jsem oddělal přímo jedny nůžky jsou úplně pryč a bude jsem těžil, jak tady začal, že tady to není moc vidět, ale tam možná ještě vidět, no to je někdo generovaný, jak to tam je, z ty strom. No, takže prostě tam jdu vrhnout. A tenhle ten díl byl asi hodně střihový, čili. A uvidím, pomoc vůbec, jak to vůbec vypadá. A ještě vlastně teďka musím udělat střih, já to budu chtít mi dokoučit, tady budu to napak vymačetnout ještě nějaký kruh. Momentík. To mám. Stáhnul jsem si zase z Google Play koušikovnou aplikaci, jmenuje se to Kalkulátor for Minecraft a tady si vlastně můžu udělat ten kruh, čili tak to budu chtít mít široký ten kruh.
Je to free aplikace, takže se to dá bezplatně stáhnout. Takže jak budu chtít mít ten kruh velký, protože já... 20 bloků. Zkusíme, uvidíme, jak to bude velký. 56 svobod. Jasně, já mám tady náčet, tak výborně. 56, to se mi se moc nevejde. Zkusíme to malinko zmenšit, zkusíme na 10. Ne 20, ale 10. Musím si trošku snížit ty zvuky, to je hrozný ten portál. Tak jo. 10? Ukaž? 28 a už ten kruh vypadá i líp, čili to asi udělám. A vlastně to mám i výhodu, že tam mám ty 4 cesty, takže to je dobrý, čili... 10 na každou stranu. Říkám to dobře. Ale já mám plno. Jsem si měl zase ještě nějakou truhu, proto se ještě skočím. Já si sem truhu. Já jenom jsem z matky, já jsem se měl připravit zase za kamerou, místo toho tady rozmnožuju zvířata, které ještě tolik potřebování nejsou. Stejně ještě budu hrát na píšku, teďka nějakou dobu. To chtěl tu truhu. Mám nějakou? Nemám truhu? Já fakt nemám... Slepej. Co se dokládně tím hodíme? Tak já potřebuji vlastně jenom jednu truhu. Takhle. Ne. Op, takhle jsem to chtěl. Truhu jim potom uklidím. To tam nebude. V příštím díle už to tam nebude, nebo to možná uděláme i ke konci dnešního. Pejsneme druhu. Tam uklidíme zatím třeba to vys. Prostě co se nám vyjde, to uklidíme. Klej a nějaký sleby. Základní množství, dobrý. Ne, tě mi líp. Okay, takže to je kolik teďka? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Osmý. Já teď mám lagy. Dobrý. 10. Ty ten klupáš, to jsou prostě, já vždycky jenom cvaknu. Ani nedržím, já vždycky jenom cvaknu prostě. Ojojoj, ojojoj. Teď to není dobrý. Vlastně skoč tam, proč by ne? To se tady fakt bojím, ale teďka. Já taky ten portál mohl vygenerovat někde trošku jinde. Ale na kladebilním místě kousek od hlavy. Mají stejně něco i kape. No a je to tady vůbec dobrý. Říkal se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, takhle. No to uděláme čtvercový, kašu na kruh. A ne, už uděláme kruh, když už to má tady takhle. Tak jo lidi, já to vykopu a budu zpátky. Tak jo lidi, já jsem zpátky, jak vidíte, tak jsem to tady malinko ta odkopal. S tím krumpáčem to bylo asi 5 minut. A to schválně teďka ukážu, jak to jede rychle tady na tom. Jo, a takhle jsem tady prostě jenom vždycky jel a klikal. Jsem vlastně ani... Říkám, bylo fakt 5 minut, tak takhle několik jsem to natěžil, mám dokonce nějakou hubu, nevím, kde jsem ji sebral. A tady to se tady ještě takhle srovnáme. Vidíte, prostě to je... Není vůbec žádný problém tady to vykopat teďka. Mám nějaké sousend, ten je... Už to kupu tím, že to je... Ten je tady z toho, tam před snímák jsem ho skopal taky. Teď se bude hodit ustavit tu... farmu na ty, jak se to jmenuje. A... Nedrvarty. Doufám, že to jsou takový ty malinký červený kytky, co jsme našli v minulým díle. OK. Čili... Tady zkusím už nějak postavit, mám tady nějak ty sleby. Tady sleby.
Počká, každý spodek, ten chci určitě z tohohle, jak ten kruh vypadá. Tady kolik tady. Kašlu na kruh, udělám čtverec. Kurňa fix, tady jsem se nedokopal. Udělám prostě čtverec, čili to bude. Jak daleko, takhle? Nikdo tady není, ne, nebude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, výborně, tady, kurňa, ještě snažit v Minecraftu stavět kruh, co tady vůbec za píčovinu stavit v Minecraftu kruh. Kde tady ten řádek, čili to je 1, OK, pochopil jsem. A to bude 2, 3, 4, 5, 6. OK, vykopat se ven. Ale tady nikdo na mě nevyteče ta potracená láva. Jdeme takhle, co ještě tady to odkopu. Narovnám nějak, ale to už udělám za kamerou. Tady jenom takhle předpřipravím, abych věděl. Tak. Tak se. Takhle ho. Hop, jak to uštít mi to velký asi nějak takhle. 1, 2. To jsem udělal hodně šikovně. 1, 2, 3, 4. 3. 4, 5, 6. Musím tady takhle prokopat se ven. A ten začátek bude nejtěžší. Už to bude sranda. A mám nějaký lag, jak rychle to, jak to rychle kope, tak mi to laguje počítač, to je dobrý. Chyděli, tady to se potom musí zarovnat. No, pozbírat. Se hodí vypálit a budu mít aspoň nether bricky. Teďka co je tenhle ten řádek a který tady? Tenhle ten rádek, zase 6, čili to je 1. Vlastně jsem to udělal hodně šikovně. Kurňa, proč se nepoučuju? 1, 2, 3, 4, 5. Jedna kostka, ne. Mě to zabije. 6. OK. Jsme měli. Ještě si skopu, ať tady mám taky trošku prostoru. Zarovnat. Zarovnat, sebrat. No. Tyjo, to je hodně velká strana, ale. Tak se to tady takhle vyplní s lebama. A to už asi udělám za kamerou. Ještě jenom naznačím náznak těch cest. Jak má tady to udělám. Čili tady jenom takhle naznačím ty sleby, jak budou. To bude hodně slebů, tady toto, to bude mrtě slebů. Jenom dokonce naznačíme ještě tu cestu, čili si udělám ještě ho. Tak jsem zvyklý z teďka. Uděláme to jak široký, 2 nebo 3. Ej, to asi nehrotilo, udělal to 2, počkat. Někdo mě píše na Skype. No a prostě tu cestu bych chtěl udělat z čeho? Já tady nemám to základní. Momentík, pak někdo píše na Skype. Ale kasory nemůžu. Já totiž nevidím myš ani.
Ne, laguje mi to. Nechci, kuňa. A ten Skype budu vypínat, že budu chodit točit. Já mám lagy, snad ne. No, výborně. Ne, já jsem zrušil na druhou stranu. Těch, tady vyřeším teďka ten Skype. Jeden. No dobře, jako. Ne, lagy. Dobrý, už se to srovnalo na 30 fps. A já jsem zapomněl na to nejdůležitější, sakra. Tohle já sám však rovnou potom odnesu do truhly. No prostě já se dám naznačím už tu cestu, jak ji budu chtít mít. Kurňa, to jsou nepřístojný lagy tady toto. Dobrý, už se srovnal na 30. Zpátky do pekla. Já se tady takhle naznačím, čili to budu chtít. Tak, tak. Takhle prostě povede ta cesta na zemi. No, prostě takhle to povede cesta. Ne. Ne, díky, kdo mě volá. Já se za chvilku lidi tady. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Chvilku jsme se teďka na Skypeu volali, ale bohužel mě vypadnul internet, čili... Když tak budeme muset dořešit potom, ale... Já zatím aspoň dohraju tady to, že na Minecraft internet nepotřebuju, takže... Kde to mám, takže... Bych to chtěl potom takhle, že... Po stranách povedou sleby. Ještě jedno, co to tady navýši, aby jsem měl jakoby... Plný bloky. A teďka. Jo, já to mám. Ne, počkat. To je taky samozřejmě, ale... Ještě takhle. A... Hop, hop, takhle budou... Jedna řádka listů. A na tom se to takhle... Navrší... Počkej, třeba nějaký bok takhle, jako pomocný. Ne, ten už je moc. A takhle prostě, že se to navrší. Hop, hop. A takhle, že bude vypadat ta moje cesta. Samozřejmě, že... Ale tam nebyla příliš tma a moc se to tam nespawnovalo, tak... Tady takhle občas v tom listu... Já jsem si musel vzít celou nůžky. Tady prostě takhle občas v tom listu bude redstone lampa, což zadu bude páčka a... Bude to dobrý, takže... A no, prostě to bude osvětlený i, nebo uvažuje si tu redstone lampu, dám takhle vždycky dvě vedle sebe nahoru, to ještě uvidím, jak to bude vypadat. A možná nahoře to bude lepší. Čas tady udělám náznak do druhé cesty, koná ten internet mě fakt štve. Vědí, kde to mám, čili hardenet. Každě bude nejtěžší natěžit ten, to listí. Že klej s tím nebude problém. Ty jo, tak tohle je pryč. List, list. Klej, klej. Krásno, co mám tady ten design bude líbit, že jako... Já jsem zatím v kreativu přemýšlel asi 3/4 hodiny, než jsem na něco... Přišel na něco, co aspoň trošku inteligentně dobrý. Teďka ne už? Jo. Hop, hop. Hop, hop, a takhle prostě. Tady to potom samozřejmě vyplním těma slebama, nebo tam možná jako taky. Do stejné úrovně zakomponuju listy, že to jich mohu ještě udělat. Já zastavím tu hudbu, to jsem mi říkal, že to zastavím. Na to je trošku lepší. Takže prostě ve stejné úrovni budou listy. Ať trošku zachováme teda ten design. Považuji, tady to vlastně nemuselo být z toho oranžového, že to stejně nebude tady zevnitř vidět.
Venku mě to je jedno, zvenku já moc chodit nebudu, ale zevnitř to vidět vlastně nebude, čili já to budu možná ty oranžové sloupy odbourám a místo toho dodám normální netherrack. Jmenuje se to netherrack, ne? Jo. To asi bude pro dnešní díl všechno, že já teďka nevím, kolik to mám nahráno. Já jsem tady dneska hrál docela dost za kamerou, bude to hodně střihový. A prostě, kraně fakt šle ten internet. Že mě vypadnu, se na to teďka budu muset jít podívat dolů. Zase tam určitě někdo vypnu. Ne v chodě. Nebo jestli to je v tom vedlejším. Nevím, ale určitě to nevypadlo samo. Určitě zase někdo vypnu. Asi tuším, kdo to byl. Tak jo. A to jsem povede cesta i tudy. To se nechci zničit. Třeba jsem povede cesta tudy. Tudy. A samozřejmě tady to budou základní čtyři cesty. Každý stejný jedna, ale... Ty cesty naznačím. Taková škoda. Ale pak se z nich budou samozřejmě i odbočky, protože ne vždycky ta cesta vede jenom do jednoho místa. A těch cest budu chtít víc. Už jsem dávám tam to zbytečná škoda. Slep, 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 sleby. Listy. Klej. Mám to tak, ne? No, klej. Samozřejmě potom mi bude klej tady nahoře, ten oranžový. Proč tady taková ten design, to je jenom prostě taková nenápadná odbočka, ať to tam moc nevyčnívá. Já fakt toho kleje mám málo. Tam myslím takhle plýtvám s tou kostkou. Každá kostka je teďka drahá. Že si jdu pro ní. Já nechci, ty se budeš hodit. Kde potom budeš? Já doufám, že tam pak nebude nějak blíž něco, aby mě to listí neschořilo. Schoří listí, ne? Listí normálně hoří. Tak další cesta, možná se mohu dělat trošku prostředku. Ale to pak upravím za kamerou. No, sapling. To se bude hodit. Nekrdy sapling je vlastně generace novýho listí. A já to listí fakt budu chtít. List, list. Ne, obě. Jaká musí jít nahoře klej. A už to pak pro dnešek ukončím, jak mají dělám tady to. Tak jo, a musím, jak to vypadá, tady to si skočím ještě, tak tady se spawnulo. A to se tady uklidím si tady třeba. Ještě mi? Ne! Ježiš, já jsem blbnul, ale jste pryč. Já se určitě uklidím, tohle si se můžu uklidit, co ještě tady budu mít. Tohle. A víc ne? A zbytek si odnesu. Tak lidi, já to pro dnešek ukončím, v příštím díle se... Když tady jsem to možná měl, tak nechám, aby tady to je přesto vidět. A to možná jenom nechám jenom jednu tady tu kostku prostě. No, uvidím to, udělám za kamerou tady to. No nic, že já to pro dnešek ukončím, za kamerou si natěžím další klej, další listy. Víš, listy ještě nějaký mám, kolik jich mám vlastně. Rekapitulace. Pro listu mám ještě dost, ale pro jistotu se ještě nějaký natěžím, abych měl aspoň ještě jednu takovou čestku plnou. Klej je to samý, oba dva druhy, čili tenhle ten i tenhle ten. Co ještě? Sleby, to si udělám, že to si přepálím shooter, co mám to, ještě tak přepálím všechen shooter, všechen ten kobl, co tam mám. No a... Chci nějak, aby to bylo vidět. Ještě jak to vypadá takhle. Ke lidi, já doufám, že se vám tady ten design líbí a já se s váma uvidím u dalšího dílu zase... asi zítra. Tak jo, tak zase zítra, ahoj.